Krásný den, přátelé, u českých víkendů. Dnes jsme na Strakonicku v Česticích a po této nenáročné včelí stezce se jdeme podívat na malovaný a vyřezávaný Machův včelín. Včelí naučná stezka z Čestic do Krušlova byla otevřena v roce 2020. Na 14 takovýchto zastavení tabulí seznamuje se životem včel, včelstev a děti si mohou pohrát i na takovéto hřišti. Je to nenáročná trasa a za chvíli jsme v Krušlově u včelína. A na konci včelí naučné stezky nás čeká tento nádherný evropský skvost Machův včelín v Krušlově. Machův včelín v Krušlově je malovaný včelín s řezbářskou výzdobou interiérů. Včelín obsahuje 65 výtvarně zpracovaných úlů, některé vyřezávané stvárňující lidovou architekturu, jiné malované. Vytvořil ji včelař a řezbář Josef Mach, který celý svůj život zasvětil živým včelám a svou lásku k nim promítl i do řezbářského řemesla a z různých druhů dřev vytvořil včelí království. Začal se stavbou včelína v roce 1948 a celá stavba trvala 4 roky. Žehnej, Pane, dílu jejich, píle a spořivost, jest naše krásná ctnost. Pracuj a spoř a jako my i také tvoř. Jedno z hesel krušlovského Machova včelína. Uvnitř včelína je tato krásná historická expozice, výstava. Staré nářadí včelařské, obrazy, krásné věci z plástů a podobně. Řezby zdobí celý interiér včelína. Jsou pozoruhodné svou rozmanitostí námětů, najdete zde také originální vyřezávaný nábytek. Prostory včelína jsou pojaty jako muzeum věnované osobě Josefa Macha. Otevírací doba je od června do září, od 10 do 12 a od 13 do 16 hodin, kromě pondělí. Stavbu obklopuje květná zahrada a díky nadmořské výšce 740 metrů nad mořem, ve které se včelín nachází, můžete z nedaleké louky obdivovat kouzelné výhledy do předhůří Šumavy. Další díl českých víkendů je za námi. Machův krásný včelín v Krušlově a nyní se vracíme do Čestic naučnou včelí stezkou. Nenáročná procházka, takže nesejte doma a vyražte na další český víkend. Mějte se krásně.